Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Pán prstenů návrat krále. Minule jsme tady odehrali úroveň z linky Aragorna, no a teď se vrháme konečně na linku z Hobity, kde se budeme snažit utéct z Osgiliatu před Nazguly. Takže já to rovnou pustím. U těch Hobitů je taková zajímavost, že vy sice tu máte oba ty Hobity z té linky, ovšem vy můžete celou dobu hrát jenom za sama. A za Froda hrajete až poslední úrovni. Pokud byste hráli ve dvou, tak vám to odemkne jednu tady z těch speciálních postav, které dostanete normálně až na konci hry. Ovšem, když hrajete ve dvou, tak dostanete Smíška, tuším, a můžete hrát se Smíškem a se Samem a ještě k vám chodí navíc Frodo. Takže za Froda skutečně v průběhu hry hrát nemůžete, ovšem potom, co dohrajete celou hru, tak si můžete brát jakéhokoliv chara do jakékoliv úrovně chcete. Takže tentokrát začínáme se Samem a jdeme se na to vrhnout. No a tady už máme naše dva hobitky a Gluma, který nám tady dělá průvodce a budete chodit s náma. Víte, jak to je hobka, on je docela silný, takže ten se nám může docela hodit. Máme první level, takže zatím neumíme víceméně vůbec nic. Hobiti nemají luk, ale hází díky. Je to poměrně k ničemu. Výhoda hobitů je, že mají fakt rychlý útoky, nemají příliš velký dosah, ale mají mají hodně velkou rychlost těch útoků, takže to se dá docela využít. Fakt bohužel teď nemáme žádný kombo, takže musíme tady mlátit prostě takhle normálně basic atakama. Tak, já jsem ho trefil, on mě trefil a dorazili jsme ho. I ty díky vrhají docela rychle, to jsou strašně slaboučky. Ještě velký problém je, že lítají obloukem, takže se to hůř trefuje, třeba nějaký pohybující cíl nebo takhle. Tady myslím, že nechcete chodit moc k ním, jo. Jo, ono se nám to započítá, když sejme ten katapult, tak dobrý. Tady zapíchnem. U těch hobitů může být docela dobrá strategie. To je po nás tří lučišník. Já bych ho rád zastřelil, ale moc se mi to nedaří. Měří zlikvidujeme tady ty pěšáky. Oni ti hobiti mají hodně tendenci ty nepřátelé schazovat na zem, takže velká strategie je schodit na zem a pak je zapíchnout. Hobiti mají možná nejrychlejší zapíchávání ve hře, takhle prostě jenom pích, pích. Vůbec to nestrácí čas, takže to je skvělý. Takže u hobita prostě ideální strategie je převrátit, píchnout, utíct. Vpravo nahoře můžeme vidět bar s Nazgulem, kde se to nabíjí a když se to nabije na maximum, tak jsme prohráli, protože nás chytne Nazgul. Když se schováte pod nějakou střechu nebo vlezete do podzemí, tak se to přestane načítat jako třeba teď. Takže asi počkám, až to zmizí, dobrý. A můžeme pokračovat dál. Tak, tady vezmeme nějaký lučišníky, ale teď vůbec nemá cenu řešit, na co to zabíme, protože prostě jak nemáme nějaký komba, nemáme skoro nic, tak já ty killy nemůžu dělat na nic moc lepšího než fair nebo good, takže prostě mi jde jenom toto vykilovat a dostat se dál. Ovšem za chvíli získáme druhý level a tam myslím si, že právě už máme vylepšenou tu věc, že můžeme tím kombem je instakilovat, ten Orc's Bane, nebo jak se to jmenuje. Takže ještě pár killů a máme to. Jak si to můžete prohlídnout docela hezkou architekturu toho města gondorského, Osgiliatu. Se už také rozpadlé, ale pořád pěkný. Samozřejmě ta grafika je starší už z dnešního pohledu, ale na tu dobu pořád velice pěkná, rozhodně to nedělá ta hře nějak ostudu nebo něco takového. Nebo ta hra nedělá ostudu filmu. Tak a máme Orc's Bane, takže tady můžeme vidět, že jsme zabili jednoho a druhýho. Na perfekt samozřejmě. Pokusíme ho, chtěl jsem zabít ještě další a to nevyšlo, takže... No, tak teď jsem... tady vidíte, jak ty spojenci škodí. Já si chci aktivovat ten Orc's Bane, ale na to potřebuji, aby do mě někdo sekal. No a ty spojenci ty nepřátelé ode mě odhazujou, takže potom teď vidíte, že do mě prostě nikdo neseká, tak... Dobrý, konečně, do mě někdo seknul. Byl by, že to musíte fakt načasovat dost dobře, takže vy potřebujete vidět na toho soupeře, jak máchá tou zbraní a oni ještě mají různé útoky, ty soupeři, přičemž ty útoky mají různě dlouhé animace, takže vy potřebujete nějaký ten útok, který má docela dlouhou animaci, abyste ho stihli nakliknout. A ono taky vás ještě nikdy nemusí trefit tím útokem, takže ideálně je, když je blízko u vás a máte jistotu, že vás trefí a musíte ještě na ně vidět. Ty postavy mají různě dlouhé tady ty animace toho zabíjení, takže někdy je problém, že vy už během toho máte aktivovaný ten perfect mod a vy ten perfect mod ztratíte strašně rychle.
Samozřejmě tady nebudu dělat všechny kiny na ten perfect mod, to by nemělo žádný smysl, to by trvalo strašně dlouho. Výhoda hobitu je, že z těch poušnů dostávají víc HPček než ty ostatní, ovšem oni dostávají víc jenom procentuálně, číselně to podle mě úplně stejný, protože oni ti hobiti mají méně života v základu, prostě vás zabijou na méně ran, takže to je trošku nepříjemné možná. Tady vidím, že bojuje nějaký Faramirův voják a chtěl jsem pomoct, ovšem někdo tamhle mě prudí ze zhora, takže my nejdřív budeme muset vyřešit tyhle. Hodil by se, kdyby mě seknul, skvělý. Orkbane aktivován. A teď se pokusíme vykosit ještě ty lučišníky a ten perfekt, jestli to půjde, pojď, pojď. Dobrý. Tady ty samozřejmě na perfekt nemám šanci stihnout, ale i tak bych je rád rozstřílet. Z toho mám expíky, 75 expů, žádný zázrak, lepší než nic. No a co tu máme dál? Další malý skřetíky. Bude sekat? Nebude sekat, tak ne. Teď seknul, hele, ve špatný moment. Tak, teď je přesně na situaci, kde tam pořádně nevidím, ale prostě do mě sekali 2-3 na jedno, tak jsem si říkal, tak snad to proč, tak jsem to zkusil a trefilo se to. Tak, další dva perfect killy, ten lučišník ještě vyšel na perfect kill, a bohužel nestih, protože do mě střílel on. Jako teď lučišníci, přestože mají luk, tak stříleli rychle, jak já házím ty díky, takže to je problém. Máme checkpoint, takže kdybych umřel, můžeme pokračovat odsud. No a my teď vylízáme tady na vršek hradeb, kde zase po nás může jít ten Nazgul, na což si musíme dát pozor. Tak zase tu nějaký skřetík. Okamžitě házím kombo. Ono je to dobrý, že jednak ho insta killnete, takže ten kill není zase tak pomalej. Plus ještě dostane ten perfect mod, takže proč to nevyužít. Ale víte, že fakt ten perfect mod z toho netrvá moc dlouho. Když máte normální perfect mod nabitý přes ten bar vlevo dole, vpravo dole. Nebo vlastně vlevo dole, na tom baru je to vpravo. Tak ten perfect mod vydrží díl, než tady, když ho získáte tím kombem. Teď se mi to vůbec nedaří procnout, nevím proč. Možná jsou nade mnou, nebo nevím. Tak vůbec mi to nejde prostě. Buď to trefu tak strašně špatně, anebo... Jako... Tam mě nabil ten bar, já jsem si nevšiml, že už jsem nahoře. No a tady už máme nějaké nepřátelé, takže okamžitě vyřešil bych to tím kombem, jenže to kombo, než se mi podaří ho procnout, to trvá docela dlouho. Já tady na to nemám tolik času, protože samozřejmě tam hrozí ten Nazgul, který by mě za chvíli tady sejmul, on je přesto, že nejsem úplně nahoře, tak už sem dosáhne. Takže kašu na kombo a prostě jenom se snažím prosekat dál. Tak víte, jak prostě v nich sekám jak šílený a oni neumírají, protože ten hobbit prostě nemá ten damage. No tak všechny jsem jenom popřehazoval, ale já se jdu rychle schovat, než tady umřu. Wow, wow, wow. Potřebuji z dosahu těch lučišníků a tenhle mě nechce pustit, konečně jsem se zbavil, idiota. Tak, povedl se mi Orkbane, což je fajn. Aspoň jeden perfect kill a kdybych ty lučišníky dal na perfect kill ideálně, se mi to ještě pletl ten Gloom. On ty díky hází někam úplně do háje, ten sam teď, nevadí. Skvělý, ještě se nechám trefit. Nechápu, jak mě teď trefil skrz ten slope. Jo, hamo, to lítá skrz tu zeď, dobrý, no. Samozřejmě ty moje už skrz zeď nelítají. Já jsem tady dost úspěšně přišel všechny životy skoro. No to pořád vrhá toho, tu díku na toho nablízko místo toho lučišníka, protože asi byl ten nablízko blíž, nevadí. Tamhle život, já ho asi nestihnu vzít, nestihl jsem. Ale to vůbec nevadí, protože tamhle hned je zelený život. Ten mě vyhuje na full. A můžeme pokračovat dál dolů. Tady asi nejdelší žebřík ve hře možná. No teď tady mám nějakou specialitku, jako zvonek. Teď se můžu klidně tady dát na čas s tím kombem, protože teď tu nemáme žádný časovač kvůli drakovi. Takže nepotřebuje do mě někdo viditelně sekal. Já to procnu a zabiju zbytek na perfect mod. No možná ne, protože ten sam fakt nedává damage, aspoň jeden. Jako ono asi docela dobře generuje ten bar dole, protože ono, každý ten hit vám to generuje docela slušně.
a tím jak prostě nedáte skoro damage, tak vy toho jedno nepřítele hitnete třeba nevím 5x, než ho zabijete, 7x. Tak, tady zůstal Faramiru voják, no a my tady schodíme ten zvonek, kde tady běží vojáci a ten zvonek je jako rozplácá. A prorazí nám dveře ven, takže můžeme pokračovat dál, získali jsme level up, ani nevím kolikátý máme teď level. A už můžu dělat tady to. Jo, já mám tu verzi instakill, jo. Takže to je další kombo, které jsem si vylepšil, takhle se najdete nepřítele, takhle ho schodíte a když to dobře uděláte, tak ho zabijete ideálně. Sek, schození a zapíchnutí, on umřel už tím schozením, tak potřebuji nějakého další, abych vám to demonstroval. Potřebuji, aby se tu nepletli ty vojáci, skvělíte, ještě já umřu. Takhle ho schodíte a takhle ho dorazíte. Final judgment. No to vidíte, že občas to netrefí, takže dvakrát za sebou. A ono na těch schodech to buguje, mě tam předtím nešlo pořádně ani to druhý kombo. Ono jak je to nad váma ten charakter, tak ono ho to moc nechytá. Tak jeden ork mrtvej. Nebo skřet teda. Do toho nepleteme Warcrafty. Tak už je mrtvej nebo ne? Konečně umřel. Tak já utíkám dál, protože mám problémy s tím Nazgulem trošku, ale já se můžu schovat i po tady tu malou stříčku, i to se počítá, že tady na mě nemůže. Tu máš, dostal. Nazgul je vyčerpaný, takže já můžu pokračovat dál. Jo, teď jsem nějak netrefil tu bránu. Tak zabil lučišníka, to mě tady prudí nejvíc. Ty pěšáky, ale zase nechci se tu moc zdržovat, protože potřebuju dál zapíchnem. Chtěl jsem si ty šípy, netrefil jsem je, vůbec nevadí, já je nepotřebuju tady. To nejsou špatný. Moc mě zdržujou, jeden, druhý, další šípy, fajn. Pokračuju k tomu lučišníkovi, snažím se kličkovat, on nás potom neumí moc trefit. Jo, ten je mrtvej, dobrý. Víte, že skoro nabil ten bar, ale já už jsem pod střechou, takže jsem v bezpečí. Sice jak budu s těma sloupama, tak nic nevidím, ale nevadí. To jsme přestříleli. No a teď tady máte dobrou pozici, kdy jste schovaný pod střížkou, ale už můžete střílet na nějaký vojáky, který tamhle čekají. Takže tamhle čeká lutišník, takže ho zabijem, tamhle jsou vojáci nablízko, takže vždycky nabiju si dlouhou střelu úplně na max a potom to máte na one shot. Takže ono to chvíli trvá, než to je nabije u těch hobitů zvlášť, ale určitě se to vyplatí. Tak my jsme si vyčistili tady tu cestu a můžete proběhnout úplně zadarmo, nestrácet čas tady těma mamlasama. Jo, tamhle ještě jeden lutišník, to jsem si předtím nevšiml. Zastřelíme a máme ho. Teď tady je dobrý si dát pozor na nějakou past. Tady jak je ta rotunda před náma. Tak tamhle z podstatě žebříku vykouknou lučišníci, jak můžete vidět. Já si je pěkně ale zabiju. Mohl bych samozřejmě ušít dolů, čímž se můžete vyhnout, když jste dostatečně rychlí. Ale to já nechci, já chci ty killy, abych z toho měl expy, takže se nejdřív zabiju a teď teprve lezu dolů. No tady můžeme vidět nerovný souboj dvou skřetů proti jednomu člověkovi, ale nemůžeme mu pomoct, protože my jsme tam neměli výstup. No a my máme výstup až tady. Tamhle dole už můžete vidět zelené okraje té díry, které tady jsou. To je vlastně finální fáze téhle úrovně, kde je takový miniboss. To je vlastně zatím nejtěžší nepřítel, kterého jsme měli. Což je trošku vtipné, vzhledem k tomu, že tady budeme zahobit. A já už mám tohle kombo, skvělý. Tak to využijeme hned. No tady zkusím využít tohle kombo. Tak, teď se povedlo. A potom máme tady to kombo, kdy uděláte dvakrát lehký útok a těžký útok, takový přemet. Ještě kdybych ho trefil ideálně. Tak. Je v tom něco? Není. Tak, pokračujeme dolů. Tady už únikový východ pryč z Osgiliatu. Vidíme tady nádherně, jak je to zarostlé, nějaké chaluhy a mechy, řasy a kdo ví co všechno. Zelená voda. No, nás tady samozřejmě přepadnou skřeti, jak jinak. Mně by se líbilo, kdyby... Přesně tak, kde mi procnul perfect mod. Když můžete, tak proč si nedat nějaký perfektní killy? Šup. Tamhle ten už asi na perfect nebude, ale tak ho zabijeme tímhle kombem, tu máš. A další nepřítel. Tady kombo a dorazíme. Jako vidíte právě, že možnosti, co tady můžete jako dělat v téhle hře s těma kombama je poměrně hodně. Teď jsem to neudělal dobře. Ten lučišník mě pěkně prudí, ale já ho zabiju za to.
Tak a tady to vidíte, že ten boss, já mu říkám pupkin, protože má takový velký pupek a má na něm plát. Vy musíte použít těžký útok, tak tím ho takhle rozseknete, že přijde o to brnění a teď na vás běží. Já si schválně ho takhle vylákám, aby neměl support těch vojáků. No co chcete udělat s hobitem, to je úplně jednoduchý. Chcete jenom sekat. Ten hobit, jak seká rychle a má malý damage, tak vy si dokážete jenom tím sekáním nastakovat perfect mod a dostanete z toho bosse perfect mod, takže to je úplně skvělý. Tak mám perfect mod a je mrtvej. Ještě zkusím na ten perfect mod tady něco vypnout, jestli stihnem. Jestli ne, tak se nedá nic dělat, ale já věřím, že jo. Snažil jsem se ho dopnout, dopnul jsem ho, toho lučišníka už ne. Nemám jak na perfect mod, tak ho dorazíme tady tím kombem. Tu máš pěkně nablízko, mizero. No a teď už to jenom tady závažičkem otevřeme. Bránu. A můžeme pryč, takže tolik pro tuhle úroveň. A tady máme už zase výzetkovou tabulku, tak schválně kolik jsme získali levelů za samvěda křepelku. Perfect killů je docela dost a stačilo to opět na mission rating excellent, takže hromada dalších expů navíc. Třetí level, což není žádný zázrak, já si myslím, že teď vůbec nevyužijem ty expy, protože není na co. Chyba je na co. Můžu použít tohle, když vás někdo schodí, tak vy se zvednete s plošným damagem kolem vás za 20 000. Je to fakt brutálně drahý, ne úplně často to využijete, protože málo kdy vás schodí. Ale když už vás schodí, vám to dost pomůže. Já teď mám buď na výběr, že si vylepším těžký útok tady nabíjením, což něco jak má ohnivý meč ten Aragorn, nebo že si vylepším specialitu u hobitů, což je neviditelný plášť. Já nevím, no, ani jedno z toho moc dobrý není, ten plášť mám i tak, akorát není na tak dlouho, ale já si myslím, že to bohatě stačí. Ono to většinou moc nevyužijete až na jednu úroveň. Takže si asi vylepším tady tu Poison Blade, což si myslím, že může být zajímavější, aspoň bude mít nějaký speciální útok na Samovi. No a tím pádem jsme splnili tady celý ten spodek. No a teď už budeme pokračovat sem. Kdy příště už tady začneme u Gandalfa bránit Minas Tirith. Aragorn tady se svojí bandou půjdou na pomoc do toho Minas Tirith. No a mezi tím tady hobiti se budou potýkat s pavoučky. Takže to nás čeká v příštích třech dílech. Pro dnešek to bude všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí. Budu moc rád, pokud příště zase dorazíte. Zároveň budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář nebo popřípadě ten odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.